Spařani. Tak, máme tady další dvoudíl World of Tanks od Cave Studia. Takže máme tady T29, koukám, jsem na topu. Na topíčku. Co jsem tu chtěl, no tak, 6 mých hmlzov, teda mapa. Takže tady byly nějaké 4 killy a 2600 něco damage tady byl. Takže je docela pěkný, no a tak byl jsem na topu, no a jsou tam šestky, no koukám, pětková artina, ještě pětkové nějaké sučko, takže nějaký stíhač, no a šestky. Šestky sedmičky, no, takže tady tu T29 to byly pěkný bitvy, tak jsem tam chtěl taky ještě nějakou dát, ještě tam jednu a to mám asi přes 3000 damage, to zase si dáme zase příště, ale tady tu T29 fakt můžu jedně doporučit. Tak, se tady musíme vydrápat na kopec. Tady ta mapa není tak špatná, nevadí mi, jako je dobrá. Třeba když jsou artiny, jsou tady baráky, že jo, prostě schováte se. Nevadí mi ta mapa, ta pouštní řeka, to je něco strašného. Tak, vydrápem se na kopec. A většinou s těžákem jedu na kopeček, že jo, nebo si dát ještě druhou stranou. Podél koleji, nemůžete do uliček smrti, vlastně ty tam jsou dvě. Jaké libo, no, ale tak většinou s těžákem jedu na kopec, třeba když hrajou ty nízký týry. Třeba dvojkový, trojkový. Tak je zjednou těch uliček smrti. To je jako na ten kopec. Třeba když mám tu R35 nebo tyhle ty, tak to fakt než se tam vyškrábete, to je prostě nesmysl, na to se jako můžete otočit. Zase jet zpátky, jo, takže s nižšíma týrama jezdím do uliček smrti, že jo, protože já nemám ty dvojkový týry nějaký rychlý, že mám většinu tanků prostě těžkých, takže se drápou do kopce hodně těžko. Tak, mrknem, co tady máme. Máme mixko, tak pojď, pěkně, blesk, no tak to je nádhera, skoro za 500, ty vole, to bych si rval vlasy. Hrálo se mi s tím dobře, i když ten tank byl ve stoku, jo, tak jsem si byl spokojený. Samozřejmě jsem si říkal, vyzkoumal pásy. A tuším, že motor, jsem si jistý. No a můžete si vyzkoumat vlastně dělo, že jo, a vy si můžete nechat tak, pojď pěkně, experimentloj a dělo si může, věž si tam můžete nechat nakonec, jo, takže můžete nejdřív dělo a pak pěš, takže to je i luxus, prostě tady tu T29, blesk a máš to tam, takže první kill. To je 29, fakt můžu doporučit, prostě i ve stoku se mi s tím hrál dobře. Matchmaking, ten taky není zlej a ten tank, ten je prostě dobrý, jo, a jak máte to nejlepší dělo, tak jako fakt dobrý, jako bojnost dobrá, akorát věž má jaký luxusní, jo, to taky málo co prostřelí, když jste mezi devítkama, to je jasný, že jo, že už vás něco prostřelí, osmičky, devítky, ale taky se to odráží, jak to je v tom HDčku, tak vůbec, že jo, prostě to dinga neskutečně, tam mi přijde, že každý druhý tank prostě, že vozí gold, jo, protože jinak to prostě není možný. To odráží takový tanky, který životě neodráželi. Tak, tady sjedeme. Úplně prdele zase vypadlo, co jsem to chtěl. Co jsem to chtěl říct, jo, a hlavně si musíte hodně chránit spodek, jo. Pěkně VKčko nasolíme, to jsem taky měl, toto VKčko, to je něco strašného. Ten tank je malej, a strašně pomalej, jo, to prostě to nechápete, jo. Tak, tam je další, no, to jsme stihli, tak znovu VKčko. A to tam. No tohle byla nádherná bitva, to byl luxus. Luxus pohled jednoho, tak teď to nám nasolíme té 29. Jako na ty boky je taky hodně slabá, jo, takže ten spodek, boky, no tak boky mají většinou ty tanky, že jo, taky jo, ale prostě slavý, tam už nikdo nadává, prostě že pátý proti sedmému týru, prostě je to strašně nefér, jo, to mě na té hře asi tak sere nejvíc, takže já dojedu poslední replay, co tady jsou. Na nějakých 7 dílů. Já 7 dílů se kecám. Jo, ještě 7 asi dílů bude. A pak už to asi utnu, jako když bude nějaký dobrý replay, tak ho sem dám samozřejmě. Tady víte, já jsem nejel středem, což nebylo ode mě moc chytrý, ale tak tady už vidíte na ty mapě, kde je zbytek týmu, že jo, a že to už je pohoda. Artina tam taky žádná není.
A jinak jako za tím prostředkem prostě nejezdíte, jo, když nemusíte. No abych to dořekl o tom matchmakingu, prostě je to nefér, je to na píču prostě, jo. I ten rozlos taky, že jo, prostě. Já prostě jsem dal pětkový, čtyřkový týdy, se skoro ani nedají hrát, prostě většině v šestkách, nebo aspoň pětky tam jsou, to mi taky dost sere. Trojkový to ani nemluvím, že se dají hrát jenom teďkon o Vánocích, že každý, že se dostávali té 29 trojkový týdy, tak se hrajou hodně trojky, tak hrajou taky strašně teď trojky, dvojky furt. Ty vole, poč. Tam, čtvrtý kill, to je poslední. Takže takhle, no, to mi hodně sralo, mě to sere nejvíc s tím ISkem, jo, to je fakt brutální. Já jsem furt v desítkách, prostě. No, a teďka nastavíme ojíčku. A je to tam! Je to tam! Uvědva, no, tak tomu jsem nic nevzal, no, to je nějaká váha, to ojíčko. 310. Tak. Takže první replay máme za sebou, jako fakt tu bitvu jsem si fakt užil. Takže tam lupneme druhý. Tak, máme tady druhý replay. Jak jsem slíbil, je to teda s tou Somuou, je to třetí tier, Francouzi samozřejmě. Jsou ten neskutečně dobrý tank, ta Somua. Vlastně je podobný i Němec, ten S, PZS, myslím něco. Taky 35, to je skoro to samý, ale je to takový premiák, si tuším, že tisíc zlaťáků. Tak, máme tady stejnou mapu, koukám zimní Himmelsdorf. Tak, to je ta Somua moje, já jsem si na ní dal i kamufláž, protože to je fakt luxusní trojkový týr. A teď o Vánocích se to fakt dá hrát, jo. Protože tam jsou ty T29, jo, jinak s tím taky moc nehraju, jsem většině v pětkách. Tam si můžete všimnout, že už jsem se taky fakt nasral teda hodně, takže už vozím sebou goldy, jo. Mám jich tam 6, taková nouzovka. To vám na ustřelení tanku třeba stačí. Protože kolikrát mám i ten jeden gold, prostě vyhraje bitvu. Měl jsem tam bitvu, že mi jeden ten gol prostě mohli mě si mohli na začátku, potkal jsem právě tu PZ-ko, tu S35 tuším, že to je to podobně jako tohle, že to jsou Němci. A já jsem ho sejmul, že jo, a tím pádem jsem ještě vyhrál bitvu, dal jsem do konce a vlastně já jsem měl čtyřkovýho, byl to D2 nebo něco takového, taky pancířovej, takže jsem tím tu bitvu ještě vyhrál, jo, takže jsme to kepli. Tady vidíte, že prostě jeden náboj vám i vyhraje bitvu, ale vozím to jenom na těch nízkých týrech, už jo, dal jsem si to na tu Somu, protože pak jste většinou v pětkách, ale tyko hodně často tady potkávám tyhle ty, jak si beru já, tyhle ty Francouze a ty Němce, jak jsou hodně pancířové, hodně si to ty lidi tykom taky berou, jo, takže je hodně často potkáváte tu Somu taky, třeba jsou i dvě prostě ve jakoby protihráči mají, že prostě i třeba dvě a hodně ty PZS ty mají taky strašně moc, takže se vyplatí normálně i na těch nízkých týrech si tam pár goldíků lupnout, protože tady je mají prostě všichni, no to je ten T29 vlastně, co se takhle dostávala. To je sice to papír, ale taky dává pěkný randály, ten má přes 100 dává, jo, takže na dvě rány jste mrtví, jo. Takže já jsem si s ním dal pár bitev, dal jsem to do prdele, prostě, že to má každý. Kolika ty na ránu prostě i bouchla munice a říkám si, no ty vole, tak zlatá ta moje Somua, ty pancířovaná. Teď ďábel, jde to i rychle, prostě, že všechno mám vyzkoumaný. Už s tím mám snad 100 000 volných možná, nevím kolik. A tady jsem si všiml toho SUčka, že jsem tam dvě poslal, má tady 50 nabíte, koukejte na bím chviličku prostě, jo, takže z těch třetích týrů prostě ta Somua mi přišla nejlepší. A ještě ta Němec, že jo, a to je skoro to samý. A je to premiák, že jo, musíte koupit za zlaťáky, jo, to si normálně koupíte za stříbrňáky. Tady jsem měl teda 4 killy, 4 nebo 3, asi 4. A mohl jsem mít více, když si všimnete, protože za mnou jela ta T29 a vždycky já jsem ho nastřídal a už byla poslední rána, tak prostě on ho sejmul, takhle mi sejmul asi dva tanky, jo, takže jsem mohl mít třeba klidně 5-6, jo. Nějakých přes 1000 damage, tuším, že 1016 přesně, a měl jsem velkou ráži, no to vám pak, ty výsledky vám pak ukážu na konci bitvy, to je z těch, co hrajou. Když tam mám ty výsledky, tak to jsou jako bitvy teď aktuální, co jsem hrál, jo, takže většinou, když tam ty výsledky nejsou, tak to už byly starší replay, jo, to jsou teď nový, co jsem hrál teď asi před týdnem.
Víte, prostě tady na svině, nemají šanci vás prostě postřelit. Pokud nemají goldy, že jo, samozřejmě. Ta sumu a to je prostě nejlepší trojkový týr, ale říkám to po těch Vánocích asi, až ty lidi zase nebudou mít tyhle ty T29, tak zase to bude v pětkách, čtyřkách, zase to bude na hovno, takže se s tím, si s tím hrajou teďko, dokud tam jsou ty akce. Tak pojď, pojď, pojď. No za T28 taky nemáš šanci, a pak tuším, že už mě statý prostřelila, no. Takže už jsem zacouval. Tady jsem si ho jenom, no, a zas mi ho tam prostě někdo domlask. Jo, já teď koukám, jestli jsme tu bitvu vůbec vyhráli, protože je proti nám tolik těch, ale já tuž, myslím, že jo, jsem tam měl 4 killy. Myslím, že mě nikdo nesejmul. Co tam ještě bylo za tanky? A oni taky nabíjejí goldy, jo, prostě to vidíte i na druhých týrech. Ne, oni nám to vlastně kepli, už to tam nevidím, no, oni nám to kepli. Tady jsem se nějak nemohl trefit. Ale ještě než to skončilo, tak ještě myslím, že jsem mu tam poslal jednu nebo dvě rány. Což mi dalo tu velkou ráži. To bylo fakt o trochu. No, ještě jednu jsem to začal poslat, no, kepli nám to. Teď vám ukážu teda výsledky. No, tak tam byly jako já tři kily, koukám. Tak ty čtyři byly, jo, ty čtyři byly vlastně u ty R35, vlastně to už jsem tam dával, takže. Takže tady byly jenom tři. Ale velký damage. Brutálně velký damage. Tak, tady jsou ty výsledky, tady vidíte, velká ráže na třetím týru, ten Brutus. Spartiana tam mám chladnokrevný, rváč, jo, duelista, žhář, tamhle. Činná palba, no a tam to je vlastně první třída, že? A tady vidíte, 1016 nastříleno a odraženo nějakých 222, no. A 3 kily, takže jako myslím si, že na třetí týr jako dost luxus, no, a když s Lake Traktorem jsem dal tenkrát taky přes 1000 damage a to je vlastně jednička, no, ale to mě sere, že se mi to nenatočilo, teda to mě hodně sere. No, tady vidíte, vlastně to mám aktuální, že jo, že tadyhle ten stromek sníh, no, tady 1016 jsem dostřel, tady měl 919, no, takže to bylo celá o kousek, no. Ale mám já velkou ráži. No, 14 tisíc jsem si jim vydělal, to je prostě luxus. No a mám si 21 tisíc volných zkušeností, takže už ho nějakou chvilku mám, ta sumu asi fakt osvědčila. Když na to mám tady tu kamufláž vlastně za zlaťáky, tak to už si prostě nechám, no, posádku. Víte, nemám ani žádný skill ještě. Takže takhle, takže se mějte. Zas a u dalšího vidka, no, když bude nějaký takový luxusní. Tak se mějte, zdárec.